Pamatujte si lidi, že jsme před rokem ještě natáčeli s Martinem nějaký všechny možný různý simulátory? Pokud jo, tak si možná pamatujete, že jsme natáčeli i Lucky Blockový simulátor. No a teďko momentálně je to tady lidi, máme Lucky Blockový simulátor v Bedrockový edici. A já jsem na toto strašně moc natěšený, protože ty kráso, vypadá to z obrázku opravdu luxusně dobře a těším se na to jak svině. Až možná na to, že to je jediný problém a nejspíš, že to je asi jenom pro jednu osobu. A tak co se dá dělat, jdem si to dneska lidi zahrát, já doufám, že si videjko užijete. Pokud jo, samozřejmě hodíte like a uvidíme, jak moc dlouho ta minihra bude, protože hej, má tam být spoustu biomů, takže jsem na to fakt zvědavej. Nicméně na začátek si máme být pokecat s tímhletím doktorem. Welcome to Lucky Block Simulator, a map, jasně klasika. Tady to asi otvírat ani nemusíme, nicméně teďka vám řekněme prostě nějaký informace, já si to jdu pročíst. Teďka mi prej bude ukazovat nějaký lucky bloky, jo, takže tady máme teda první lucky blok, prej, že ho musíme zničit pomocí pickaxu. Já už jsem teda jeden teďko dostal, teda ne, že ne, vypadá ten pickax opravdu luxusně, to se mi docela líbí, tak to schválně zkusím zničit. Počkej, já to mám takhle klikat, a tím, že to budu takhle klikat, tak si to vždycky dostanu nějakou určitou věc, jo, ou. Počkej, je tady 6 různých lucky bloků v tomhle tom, ty krásou, tak to vypadá super. 6 různých lucky bloků se nachází po celé mapě a vždycky právě musíme zničit právě nějaký lucky blok pomocí tohohle krumpáče. Předpokládám, že nějaký krumpáč se mi vždycky buď bude vylepšovat, anebo si prostě budeme kupovat nějaký novej. Teďka to tady zrovna říká, že je tady 11 druhů pickaxů, který můžeme vytradovat za coiny, když máte super. Samozřejmě tady můžeme teda prodávat nějaký věci tady, co dostaneme právě z těch lucky bloků a dostaneme za to coiny. Ty coiny právě pak můžeme využít na ty pickaxy nebo na jiný lokace. A my se do toho už rovnou můžeme vrhnout, ty kráso, portlo nás to rovnou do hry, až na to, že tady máme teda tmu a prší tady. Je to vyřešený, už tady teda krásně žádný ten dešť ani tma není, tak je to super. No nic, tak či tak, začneme teda tím, že budeme teda ničit nějaký ty lucky bloky, tím, že do toho takhle krásně budeme klikat a dobře, hned na začátek jsem dostal teda pampelišku, no to je fakt skvělý. Velmi užitečné. Nevadí, tak či tak prostě já budu dneska muset takhle tady pořádně klikat, abych z toho získal co nejvíc věcí, aby jsme prostě mohli to potom nějak prodat a vlastně využít právě těch věcí, co z toho dostaneme. No třeba jako můžeme třeba z toho prý dostat i pety, jo, takže jsem o to osobně docela dost zvědavý. Třeba ty peti nám dají nějaký speciální schopnosti, o kterých ještě ani nevíme, to bude hodně hustý. Dokonce jsem tady, kámo, diamant, dostal jsem i dokonce takovouhle enderperlu, která mi ukazuje, že warp to spawn, jo, a my se vědně potom můžeme právě portnout právě na spawn, takže uvidíme, jak to dopadne, schválně, kam se portnu. Počkej, mi to portlo opět teda někam jinam, my jsme byli teda tam nahoře a tady si teda evidentně prý asi můžu kupovat nějaký různý věci, počkej, backpack? Já si vážně potom můžu kupovat i backpacky, no tak to je hodně cool, pickax trader, kámo, tak pickaxů, no tak to je hodně mega, kámo, tak teda ten simulátor je fakt skvělý, mě to strašně líbí, ale ne, že ne, já už to úplně vidím, že prostě spíš to asi natočíme z toho jedno video, pokud samozřejmě na tohoto videjko nedáte like. A že jestli chcete pokračování, hoďte prostě lidi like, jako jinak prostě to jako vidím, že spíš to bude asi na jedno videjko, uvidíme. No a bych samozřejmě měl ještě teda jako asi si teda jako někde sebrat samozřejmě nějaký ty peníze, protože zatím teda jako já jsem z toho spíš jenom sebral jenom nějaký ty věci z těch lucky bloků, takže kámo, kde to můžu právě tradovat? Tady mám teda Lucky Pets Trader, tak dokonce možná i nějaký ty pety si teda koupíme. OK, Lucky Cat, kámo, těch věcí tady je. Lucky Dragon, wow! Je to bude hustý. A jak jsem říkal, dokonce tady potom teda budeme mít i portály teda do jiných lokací, takže to potom teda využijeme, to vypadá jako když je právě vstup do nějaký jiný lokace a my právě potřebujeme dva takovýhle coiny, abychom se teda mohli vydat dál. No a já teď jenom přemýšlím, kde mám sakra sebrat teda jako ty prachy, protože já nevidím, kde to mám teda jako vytradovat, jo. Potom mě asi v tuhle tu chvíli teda jako jde, no, hele, special trader, tady máme teda potom nějaký další věci, teď koukám, že můžu tradovat jako nějaký určitý věci, co jsme právě z toho získali. Ultimate trader, tady máme teda jako ten Lucky Nugget, jasně, a ten Nugget můžu takhle spojit dohromady, ne, nemůžu ho spojit dohromady, já jsem myslel, že ho třeba spojíme dohromady a že se mi z toho prostě stane právě něco, no. Hele, tady jaký jsem dostal nějaký Nuggety, jo. Rare Trader, to máme taky Nuggety, díky moc, a ještě tady máme Common Tradera a Uncommon Tradera, a myslím si, že když to potom nějak spojíme teda dohromady, což teda reálně nevím, kde to mám sakra akorát spojit, možná to vidím asi na to, že to třeba spojíme v nějakým určitým, jako, já nevím, nějaký stanici, ještě někde vedle. Bohužel teda jako zatím prostě nevím, kde to mám teda jako nějak jako spojovat. Hele, tady, special coin, počkej, takže když tam dám teda ty nuggety, tak mám jeden lucky coin, jasně.
A právě já potřebuji udělat special lucky coin a to je z těch, právě z těch lucky coinů udělaný jeden special lucky coin. Ježi kámo, to je docela trošku těžší na mě. No, tak či tak jako nemůžu udělat s tím nic, krom toho, že prostě budu otvírat jenom lucky bloky a vlastně potom pomalu jistě prostě získáme nějak ty prachy z toho a půjde to prostě dál. Já tomu jako věřím, že prostě nějak se mi to dneska jako podaří. Sice to bude trvat trošičku díl, ale prostě nějak to jako nazbíráme, věřím tomu. Zatím jsem teda jako nedostal nějaký extra special věci teďko v tu chvíli, ale teda jako je to takový teda jako hodně těžký. Já jsem osobně zvědavý teda jako kdy my třeba dostaneme právě přístup k nějakým těm lepším lucky blokům. Přece jenom když budeme mít lepší lucky bloky, tak samozřejmě z toho budeme dostávat více peněz, nebo více peněz, více věcí třeba například, že to nebude jenom jedna určitá věc. Samozřejmě kdybych dostal prostě víc toho koulu třeba teďko, jako teďko. Počkej, a... Jasný, tak proto potřebujeme backpack, mě to právě nedocházelo, sakra, proč potřebujeme backpack, já mám právě jenom tyhle ty sloty, kámo, no tak to je hrozný, no, tak to já v tom případě to musím teda i teďko vytradovat zase získat zpátky jako další tyhle ty lucky nuggety, ježiši Kriste. OK, no, tak why not, prostě jako nevěděl jsem to předtím, ale teď jsem šel na špatný místo, úžasný. Dobrý, jak jsem to teda vytradoval, takže bych teda udělal ještě tak nějaký ten další lucky coin, mám jich momentáčko dva, teda, no, ne, že ne, je to teda celkem málo, ale musíme to prostě nějak nahrávat, potřebuji jich konkrétně 9, takže wow, kámo, já potřebuji ještě hodně, ale opravdu hodně lucky bloků teďko zničit, no to bude ještě vtipný. Možná by bylo dobrý si ještě předtím, než teda půjdeme do nějaký tý další lokace, taky koupit ještě teda lepší pickaxe, protože třeba by to bylo cool, jakože bychom třeba fakt z toho něco dostali dobrýho, nevíte nikdy prostě. A kdybychom si třeba koupili potom toho peta, tak by to taky třeba bylo dobrý. Hele, mám teďko dva diamanty, za diamanty máme hodně těch shardů, takže to si určitě potom vezmu, tady toto teda asi bude teda nic moc, ale já už mám kámo backpack, ty krásno, co z toho dostanu. Zase další koulu, tak je to v pohodě. Skvělý, zkusím ještě otevřít jeden lucky block a pokud tam bude nějaká lepší věc, tak to ještě tak nějak jako zkusím vychangeovat. A další koul, díky, nice. Tak to rovnou můžeme jít teda dolů a já to teda zase vytradovat, prostě potřebuji další ty shardy. Ne, že ne, ale nemůžu tady najít ten andezit v něčem, jakože kdybych ho měl tradovat, takže ten andezit asi vyhodím. Asi je podle mě k ničemu, já si myslím, že za něj moc nedostanem, ale wow, další dva lucky coiny, nice. Teda ne lucky, ale prostě aspoň tohle. Nechci nic říkat, ale musel mi tady teda teď lucky bloky už nespavnujou, mě to přijde trošičku jako jak zvláštní, že se najednou nespavnujou. Hele, kolik stojí ten nejlevnější pickaxe? Ou, tak to je docela dost, to jsem teda trošičku čekal, že bude daleko méně teda jako jo. No, potěš pánbůh teda, jako já teda nechci nic říkat, ale já jsem teda daleko víc očekával, že v tomhletom lucky blokovém simulátoru teda uděláme ještě tak dneska nějaký progres, ale zatím mi teda přijde, že tento lucky blokový simulátor je jeden velký grind a jako totální, jako. Protože sorry, já jsem teďko momentálně na 13. minutě a mně přijde, že jsem tady neudělal vůbec nic, protože nemám ani jeden ten lucky blokový coin, nebo ten lucky coin. Vůbec jako prostě mně přijde prostě, že ten simulátor je fakt úplně hrozný grind a dokovat prostě se nějak jako, jak to říct, když dokovat prostě nenahrabu nějaký ty coiny, tak jsem úplně totálně v řiti a nevím, jako bude toho strašně nadlouho, takže myslím si, že z tohohle simulátoru asi už další video dělat nebudu. Maximálně, že bych si ho prostě asi zahrál sám, protože fakt jako kámo, to bych prostě točil jakou dobu, to prostě ani nemá možná smysl. Ty jo lidi, já fakt tak doufám, že když prostě se dostaneme do nové lokace, že tam budou lepší lucky bloky a prostě bude to daleko lepší, protože tohle je strašně zdlouhavý, já úplně nechápu, že to takhle dlouho trvá všechno. Já tady jenom scháním vůbec celkově ty coiny, shardy, všechno možný, prostě mám mrňavý backpack a všechno. Já jako jo, je to jako klasický simulátor, já to chápu, jo, prostě musíte si to nahrabat, ale... Je to až moc prostě, jo. Já fakt doufám, že potom až budu mít nějaký ten backpack, tak to bude daleko jednodušší a všechno možný. Budeme mít lepší pickaxe, budeme to dávat všechno rychlejc. Hele, musím se prostě k tomu propracovat, takže ještě mi dejte lidi chvilku, já to tady nějak nahromadím a prostě snad potom jako to bude daleko lepší. 2 hours later. Lidi, nebudete mi to věřit, ale konečně jsem si teda jako nahrabal nějaký ty coiny i ty shardy, vidíte, že mám 24 coinů, úplně coinů
a ještě 52 shardů. Já jsem si to takhle prostě nagrindil, jako fakt mi to docela dost teďko trvalo, už mi to docela jako hučí v hlavě. Takže já doufám, že se mi podaří získat pickaxe a měl bych mít zároveň i vstup právě do nové lokace. Pojďme to schválně lidi vyzkoušet, já tam teda naházím ty lucky coiny, počkej, lucky coin, ne, nejdřív lucky coin tyhle, ty samozřejmě potřebuju, takže dalších 5 mám, takže 29, tyjo, doufám, že moje propočty budou v pohodě, já teďko nevím, jak jsem to tady vypočítával, no nevadí, tak či takhle, já se jdu mrknout, počkej, ne, tohoto nechci, já musím si z tohohle teda vytvořit, že jo, to je ty special lucky coiny, takže já potřebuju minimálně 2 na to, abych se teda dostal do nový lokace a pak potřebuju, myslím si, že jeden a ještě kousek na to, abych si koupil právě ten pickaxe. Podle mě ještě kouknu se na backpacky, na to potřebuji další dva, bože můj, kámo, ten nejjednodušší, potřebuješ prostě 2 a na tenhle ten 6 ještě těch coinů, jo. No tak to nemám. Fajn, v tom případě teda já si na ten pickaxe tuhle tu chvíli teda kašlu a pojďme si teda vyrobit tenhle ten jeden další lucky coin jako do zásoby a tím pádem mám 2 tyhle ty lucky coiny, jasně. Takže v tom případě, já teďko teda zajdu teda do nový lokace, já doufám, že v nový lokaci budou daleko lepší věci padat, protože jestli nebudou, tak už fakt akorátně nevím, jak se mám jako tady v tomhle tomu jako uživit a doufám v to, že to prostě nějak vyjde, takže pojďme si tady koupit teda vstup, dobrý, a lucky mind ticket, počkej. Tak s toho remknu, jsme nový lokaci, lidi jsme v takových krásných dolech, to je parádička, jsem spokojený, ale teda ne, že ne, máme tady teda furt jedna ty samý teda pickaxy, což já jsem očekával, že tady bude mít trošičku jako něco jiného, jako nějaký vylepšený nebo něco takového prostě, ale to asi až v budoucnu, no, jako někde jinde, nebo já jako nevím, kde už to mám jako prostě hrabat tyhle ty věci, to je prostě šílený, no, takže zkusím se teda mrknout, jestli třeba náhodou tady nahoře ještě něco neuvidíme, jo, aby jsme třeba vám získali právě třeba nějaký ten vylepšený lucky block, nebo takhle, tady máme nějakou jako, nějakou special věc, třeba nějakou, hele, nejde vůbec nic, očekával jsem, že tady prostě budou nějaký super věci, ale jediný jsou, co tady, tak jsou lišky, jo. To je všechno. Schválně mi řekni, kolik potřebujeme mít právě třeba teďko těch coinů na to, abych šel do nový lokace. Ja, 5, kámo, to si děláš legraci. Tam je Candyland zrovna. Kámo, 5, jo, to si děláš legraci. Já si budu fakt muset jako... Počkej, to je vylepšený lucky block. Počkej, ten měl 20 ka... O, aha, dobře, tak já jsem myslel, že z toho dostanu prostě něco lepšího, než jenom tohleto. Ale 25, vidíte to? Tam musím dát víc hitů, takže to bude ještě za zajímavý. Prosím, tak zase úplně totální shit, no, tak to je fakt jako skvělý. Dobré, tak já se teda portnu takhle krásně do baráčku, počkej, já jsem se chtěl portnout jako na spawn, jasně, ano, sem. Takže já zkusím teda ještě teďko tady teda vytradovat nějaký věci, bohužel teda nemůžu mít nějaký special věci vůbec, což mi teda docela jako štve, nebo jako nemůžu, protože na to nemám prostě ty coiny, takže no, jako abych se přiznal, docela mě ten simulátor trošičku fakt jako zklamal, ale jako co si bude, je to teda jako jenom velký grind, nic víc, takže třeba někdy v budoucnu budu mít třeba beta a bude to daleko jednodušší, ale fakt jenom v budoucnu, bohužel. Jediné, co se lidi ještě dneska zmůžu, tak je, že si udělám další jeden nový lucky coin a já myslím, že to tady lidi asi ukončím. Doufám, že se vám videjko líbilo, pokud dáte like. Asi neočekávejte, že bych z toho natočil další pokračování, docela mě to trošku zklamalo, ale tak, hele, co se dá dělat. Je to prostě taky blokový simulátor, maximálně bych to viděl třeba někdy v budoucnu, třeba mám prostě na nějakém streamu, ale asi spíš ne. Takže uvidíme se někdy příště a zase se mějte. Čus.